Já teďka to tak vyhodnocuju všechno postupně a budu se rozhodovat prostě během několika týdnů, jak to bude, takže uvidíme. Dá se říct, že buď to bude v Česku Zlín, anebo to bude zahraničí? Dá se, že to bude, buď to bude zahraničí, anebo to bude v Česku asi Zlín. Jako nepředpokládám, že by někdo tam do toho vstoupil jako radikálně. Jo, protože nemůžu říct, že třeba kdyby přišel nějaký tým, který by měl ambice, že jo, v Česku, tak že bych s ním nevyjednával, to říct jako nemůžu, ale Zlín je kdyby taková srdcovka, hlavně jsem se s nima tady domluvil, slíbil jsem jim to víceméně, takže jsme domluveni tak, že teďka budeme prostě, oni mají první pozici jako na vyjednávání. Ale Zdena Vyhra říkal, že chce do týdne mít jasno. Zdena chce do týdne? Brzo. No, já nevím, no. Já si myslím, že to je brzo, no. Jakože myslím si, že to tak bude trvat asi 14 dní, podle mě. Tomi, a naznačil bys, dali se to samozřejmě, které, že ty země by, řekněme, přicházely? No, já to právě nechci říkat. Říká vůbec, se Polsko. Konkretizovat. Polsko? To jsem neslyšel. Ne, oni tam... Znár po Polsku. Je toho víc, ale to jsou takové ty, já si myslím, že oťukávačky zatím. Jo, takže ono se uvidí časem. Co bude, co vyletí jako konkrétního. A já si myslím, že ono se to teď všechno teďka rozbíhá, takže to bude, to je teďka i můj případ, takže já zatím sám nevím. Ale každopádně asi cítíš, že ten Zlín jako tak sedí, jakože když víme, že ty sezóny předtím, jakože tady se ti nejvíc daří, tady v Česku. No, tak Zlín je prostě tým, kde jsem doma, no, tak jako asi to tak je, no, teďka ta sezóna byla fajn, povedla se nám, nebo i z osobního hlediska hodnotím, že dobře. No, ale není psané, že to může opakovat, že? Protože prostě bylo to o tom, já nevím, těžko říct, no. Tak prostě ta sezona byla dobrá, ale že se to bude opakovat, není nikde psáno. A kdyby přišlo něco zajímavého, tak bych to chtěl prostě vyzkoušet. No. Dneska jsem vám představil nový trenér, tady působil hodně euforicky, bych mu dá řekl, takovou velkou chutí, takže působil podobně na vázi v té kabině? Já si myslím, že on jako je inteligentní, že on umí mluvit, jakože má nějakou vizi. Pro mě je důležité, že je to člověk, který už kdyby vyhrál titul s Libercem, což podle mě u těch trenérů, když dosáhnou do takového úspěchu, tak nějakou kvalitu prostě mít musí. Ale neznám ho, víceméně osobně taky ho poznávám, stejně jako většina z nás, hráčů, i tady lidí, novinářů a tak dále. Takže... On chce hrát taky fotbal, bavit lidi? No tak on to říká, co, říká to i nám, no, že chce bavit lidi, že chce hrát kombinační fotbal. Ale nevím, já prostě zatím jeho práci vůbec jako neznám, až třeba, kdybych s ním pracoval nějakou dobu, tak bych mohl říct ten názor jako trošku jiný, ale teďka momentálně ho neznám, takže nemůžu ho takhle hodnotit. No tak je to samozřejmě smutné trošku, to přiznávám, ale tak ono už to bylo prostě po tom zápase s Boleslaví, už do toho odvetného zápasu jsem šel s nějakým sebezapřením nebo prostě s nějakýma bolestma, potom se to nelepšilo, tak jsem to šel zkontrolovat doktorem a bylo mi řečeno, že tam byl nějaká trhlina, teď se to dává postupně dohromady, takže teďka musím být trošku trpělivý, věřím tomu, že týden a něco, že by to mohlo být v pohodě.